Pokud mě paměť nešálí, a klidně mě jako vylečte, a že ani týden už se nezapamatuju, což samozřejmě by bylo fatální, tak jsme minule započali, ale rozhodně neskončili debatu o studii rozdělení svobodou. Jako, řekl bych, české analogii slavné studie Sevič a Kol, která se snažila teda popsat strukturu britské společnosti. Ta studie rozdělení svobodu jenom připomínám, že byla teda dimenzovaná ku příležitosti 30 let sametové revoluce, v fotovkách sponzorem té studie, respektive zadavatelem toho výzkumu, byl teda český rozhlas. A Výzkumníci, protýkám mladí výzkumníci dokonce v Česku, teda vytvořili tuto obdobu seviče pro české poměry. Já teď jenom skočím teda na ten, řek bych, klíčový slide, který jsme minule i srovnávali s tou slavnou teda britskou studií, která připomínám, že líčila tu britskou společnost jako sedmitřídní s nějakou tou elitou úplně nahoře a s nějakou tou třídou teda těch lidí pohybujících se někde těsně nad tím existenčním dnem zcela dole. A připomínám, že to základní zjištění té české studie znělo, že teda my vlastně tu úplně elitu nemáme, nebo aspoň teda výzkumníci ji v tom výzkumu neobjevili, a, a že teda máme nějaké ty dvě střední třídy, pak zhruba tři nějaké ty skupiny spadající do té nižší třídy a pak teda, že máme nějakou tu strádající třídu, která tvoří téměř až jednu pětinu, aspoň teda podle výpočtu těch výzkumníků. Minule, pokud si dobře pamatuju, už jsme nenahlédli do té výzkumné zprávy, takže tu já dneska otevřu a, a aspoň a, krátce ji okomentujeme. A, mimochodem, ta výzkumná zpráva, kterou teda samozřejmě máte taky k dispozici a, v SISu, a nebo samozřejmě je k dispozici i na stránkách Českého rozhlasu a možná i všeliz, kde jinde, je taková docela netradiční. Jo. Tady jednak vidíte, že to má takový nějaký jako logo, a, a pak třeba vidíte, to je prostě vás pro výzkumnou zprávu zcela atypické, že na začátku máte nějaký takovýhle pány, pokud je nepoznáváte, tak jenom připomínám, že tohle teda byl prezident Václav Havel a tohle. Jasně, Aleksandr Dubček, čím se proslavil teda v historii Československa? No, prostě byl to ten politik, který byl teda v čele fulzovká komunistické strany teda v tom 68. roce, ale byl to taky teda bohužel ten člověk, který pak jel do Moskvy a musel, tam bych jako nepochyboval, že musel podepsat teda vlastně, řekl bych, kapitulaci Pražského jara, když bychom to takhle obrazně pojmenovali. Tak, tak tohle je asi nějaký teda výjev, ho, z nějakých těch listopadových nebo možná prosincových dnů, nevím, se přiznám, jestli je tam napsaný úplně ze kdy je ta fotografie, tady vidíte, že ho další krásnou takovou výzkumnou fotografii, tak to je, když se Zlatí hoši vrátili žeho, z Nagána v roce 98 a, a dost výrazně opilí, tak pak teda zpívali a tančili na staroměstském náměstí. Tak pokud jste to nezažili, tak to bylo docela fajn mejdán ale přiznám se, že jako pamětník, který teda byl i na tom staroměstském náměstí, je mi do dneška smutno, když jsem ty pro nás hokejové bohy, kteří teda ještě tím získáním toho zlata, jakkoliv bychom mohli polemizovat, jestli opravdu byli na tom turnaji nejlepší, ale se vyhráli ho, tak když potom nastupovali do autobusu, tak to připomínalo spíš volný pády, včetně bohužel tehdejšího trenéra Hlinky, tak to samozřejmě jako na důstojnosti jako nepřidalo. Ale Michal Davita spol, bych řekl, že v tomhle kole toči přispěl, takže uh, myslím si, že uh, kulturní a sportovní scéna se vyžila. Ale to v tuhle chvíli je pro nás irrelevantní. Já teď zvětším trošku ty obrázky, protože jinak bychom asi neviděli ty grafy a ty výsledky. A uh, tady hned ta první tabulka, já to ještě začnu něco víc, uh, hned ta první tabulka teda popisuje nějakým způsobem těch šest skupin, které už jsme měli teda na tom slajdu, a já jenom připomenu, a myslím, že jsme se o tom krátce už bavili minule, že mezi tou první a tou druhou třídou, která je teda označena jako zajištěná a nastupující kosmopolitní střední třída, tak jsou nějaké rozdíly v té úrovni těch kapitálů. Připomínám, že ty kapitály, to je to, o čem se tady odvíjí. Připomínám ta Bourdieuovská trojčlenka je tady promítnutá. To znamená nějaký ten ekonomický kapitál, sociální kapitál a kulturní kapitál, neboli co máte, jaké máte příjmy, jaké máte vztahy s těmi ostatními lidmi a případmo teda jak se na tom se vzděláním, a tady teda ještě byly nějaké ty kompetence jazyku a počítačů oproti té původní studii Sevič a Kol, zmíněny. No, a ta zajištěná střední třída v zásadě vykazovala oproti všem teda nejvyšší úrovně všech těch základních kapitálů s jednou jedinou výjimkou a tím se lišila právě o té nastupující kosmopolitní třídy a to byly ty nové typy kompetencí, to znamená jazykové dovednosti a případně nějaké ty ICT dovednosti, jak jim říkáme, které byly u té zajištěné střední třídy menší než u té nastupující kosmopolitní třídy. Ostatně proto taky Výzkumníci věštili, nakolik se to splní, to můžeme odhadnout za nějakou 10-20 letku, že ta nastupující kosmopolitní třída se vlastně stane tou typicky společenskou elitou, protože v fotovkách tuhle zajištěnou střední třídu převálcuje, protože už teď má ty vysoké příjmy, bude mít brzo i ty vysoké majetky, v tuhle chvíli spíš než vysoké majetky má asi vysoké hypotéky, protože má právě dost výrazně rozvinuty ty nové typy kompetencí, které v dnešní době jsou ty klíčové, což je teda podle výzkumníků zejména teda ta jazyková vybavenost a případně nějaké ty ICT dovednosti. Pak teda jsou ty tři e, nižší střední, jako oni to označovali, já bych řekl, že u některých je to až téměř teda ta nižší třída, ale to v tuhle chvíli jako je jenom boj o lejblík, takže to můžeme klidem eliminovat, e, které mají, e, řekl bych, zase různé charakteristiky. Ta tradiční pracující třída, to si nepředstavte jenom jako nějaké dílníky v továrně, spíš opak je pravdou, ale typicky jsou to spíš nějakí lidé, kteří mají třeba nějaké živnosti a tak dál. Přímově majetkově nadprůměrní, něco málo teda rozhodně nad úrovní průměru mají i toho kulturního kapitálu ale relativně špatně, a tím se výrazně odlišují zejména od té třídy místních vazeb, jsou na tom s nějakými těmi kontakty, s tím sociálním kapitálem. Já připomínám, že ti výzkumníci tady v té Savageově studii používali nějaký ten poziční generátor, kdy se ptáte na nějakých těch 37 různých zástupců různých profesí, nakolik se s nimi znáte. A to u té pracující třídy bylo výrazně slabší než právě u té třídy místních vazeb která právě vynikala zejména těmi kontakty, zejména těmi místními kontakty, typicky to byly lidé bydlící teda v nějakých menších obcích a maloměstech, stejně tak měla i relativně vysoké majetky, ale naopak na tom byla relativně špatně, ať už s kulturním kapitálem, s těmi novými kompetencemi, taky i případnost příjmy. No a ohrožená třída už byla charakterizovaná tím, že teda typicky ty ekonomické dimenze, to znamená majetek a příjmy, na tom byly relativně špatně. Naopak ty ostatní složky kapitálu na tom byly ještě relativně dobře, no a strádející třída, jak už sám název napovídal a jak asi se dá dovodit, tak měla z hlediska všech těch úrovní těch kapitálů, všech těch kompetencí vlastně nejnižší úrovně. Jinak vpravo máte teda i to, co bylo na slajdu, to znamená ty proporce těch tříd, jak je výzkumníci teda odhadli zdát. A my teď teda stručně projdeme tu zprávu, která si myslím, že je opravdu docela povedená, jako myslím i po té grafické stránce, protože relativně pěkně jednak takhle vysuhalizuje, takže vidíte tady toho zástupce té to zajištěné střední třídy, jo. vidíte prostě je tam ten domeček, že je tam to lepší auto, že jo, úspěšný muž ve středních letech, že jo, by se tady chtělo říct, dámy by teď měli protestovat a říct, no to je ale přece nefér, že jo, měla by tam být nějaká dáma, že jo, protože tak by to asi mělo standardně vypadat. Tak já jenom ty vizualizace krátce přeskáču. Jo? Tak tady máte tradičního pracujícího, pokud mě teda moje řemeslnické znalosti ne. Reklamu tak tohle je nejspíš přímo čará pila. A pokud s ní ještě neumíte pracovat, tak si přejte k Ježíšku a, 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 můžete se to naučit. Mimochodem, my jsme lidi Hendrově korektní, je to určitě pěkný dárek jak pro dámu, tak i pro pány. Dámy nevěříc kroutí hlavou, ale mimochodem, když jsme u toho, je čas psát Ježíškovi, tuším, pokud své dopisy ještě za oknem nemáte, tak nebudu teď jmenovat, abych nedělal reklamu, ale je to jedna česká firma, no řekli bychom spíš čínská firma, která ale je česká, tak jedna česká firma má skutečně edici pro kutilky a všechny tyhle si nářadí, všechny šroubováky a tak dále, jsou vyvedeny v krásné růžové barvě. Takže pokud byste ještě nevěděli, co si přát, tak o této firmy něco z edice je určitě záhodno. Mimochodem je poměrně zajímavé, ale je to fenomén celosvětově známý, že tohle jsou to nářadí pro ženy, bývá teda typicky nářadí z těch nejnižší edi, nejnižších edic pro muže, to by měly ženy vnímat úkorně, ale paradoxně, jenom tím orůžověním to nářadí získává na ceně tak zhruba o 10 až 20 jo? Dokonce to má nějaký odborný název v marketingu, ale přiznám se, že si ho teď nevybavím. Jo? Tak to je jenom, abyste teda tušili, dámy, že jestli jako nepohrnete i jinou než růžovou, tak můžete mít nářadí o něco laciněji ve stejné kvalitě, dokonce možná vyšší za stejnou cenu. Jo? Ale to jenom jako podotek, jak se marketingově boje. No, je ta úvaha je podle mě jako logická, aby jsme viděli jako sociologicky relevantní fungování. prostě muž by si to růžový nekoupil a, ženská, když vidí růžovou, aspoň podle těch marketérů, že tak za to dá vlastně cokoliv, že? prostě cokoliv. Takže asi v této logice jako, uvažují, když teda prodávají ty růžové nástroje. Že předpokládám, že existuje i růžová přimočená pila, abych tenhle historku dopověděl. Ale pojďme zpátky od Vánoce a Vánočních přání k dalším třídám. Já jsem teda si nějaký přelistoval, tak já ještě, ještě, musím odlistovat doprava, aby jsme jim neublížili. Takže tady vidíte, aby to bylo teda férový, tak vidíte, že nastupující kosmopolitní třída je genderově vyrovnaná, protože teda už má tu mladou dámu, o který jsme vlastně už implicité se bavili. Mimochodem vidíte, že ta teda nebydlí typicky asi v nějakém tom jako domě za městem, ale bydlí přímo ve městě, což taky jako nějakým způsobem symbolizuje teda ten jiný životní styl. Tady máme tu třídu místních vazeb, že jo, vidíte prostě nějaký ten takový ten typický vesnický obrázek, zase genderově nekorektní, že jo, vlastně, tak jako je tam tenhle ten tačka, tak by tam mohla být nějaká ta mamka, že jo. No a aby jsme teda sjeli dolů, tak strádající třída teda vidíte tady někde ze sídliště. Mimochodem, to, že je tam žena, není zase tak úplně od věci, protože tušíme, že chudoba v Česku je výrazně feminizovaná, takže prostě určitě tam bude víc žen než mužů a tuším, že teda ten obrázek vedle, ten už jsme promítali. Já tam jenom, ne, nepromítali, tak tady ještě ta ohrožená třída, víte, že tady taky nějaká maminka, předpokládám, že to má symbolizovat maminku samoživitelku, zoufale teda stojící před samou obsluhou. Tak, teď teda opustíme nějaký tyhle ty schematizující obrázky. Já teď zkusím tady ukázat jenom několik doprovodných grafů, které teda tady ilustrují to, jak na tom jsou ti jednotliví zástupci. Jo? Ty barvy, které tam byly předtím v těch obrázcích propsané, a to je moc pěkný, a tyhle výzkumných zprávy jsou pak propsané do všech těch grafických schéma, takže vždycky se drží to barevný schéma, takže ta zajištěná je nějaká tato podivná zeleň z mého pohledu, ta strádající je oranžová. No a tady třeba vidíte, že je otázka na to, nakolik jsou výrazný sociální problémy v obci, malý, střední a velký. No a vidíte, že ty struktury opravdu se liší mezi těma různýma obcema, že například teda v těch obcí, kde jsou větší ty sociální problémy, tak opravdu, že je víc tý strádající třídy, je víc tý ohrožený třídy a tak dál, takže to nějakým způsobem asi vypovídá o tom bydlení. Mimochodem tady třeba vedle ty grafy hnedka ukazují na problémy přímo v té rodině. Zmíním asi ty klíčové, to znamená, tady máme exekuci, nezaměstnanost. No a vidíte, že skutečně tak, jak jdete postupně od těch nejvyšších cít, až směrem k těm nižším, tak skutečně vám narůstají ty proporce těch lidí, kteří teda deklarují, že oni nebo jejich nejbližší příbuzní byli tímhle s tím ohrožení Podobně dole, ztráta bydlení a problém si ho najít zase v úzovkách. Vidíme tu jasnou zrůstající tendenci. Tak tohle vlastně bychom mohli vnímat jednak jako doplnění té typologie, o které se bavíme, a jednak jak je to určitý míry validizace, že skutečně ti výzkumníci neudělali špatnou práci, ale skutečně ty typy popsali asi relativně rozumně a že to skutečně odpovídá tomu, co se v té sociální realitě děje. Tak, já tam když tak vyberu ještě nějaký z těch obrázků, který demonstroval tu typologii, jestli se mi ho teda podaří najít, já to teď jenom zmenším, abych to viděl trošku přehledně celý, protože takhle se v tom blbě listuje v těch dvou sloupečcích, Musíme o kousíček vejš. Tak předpokládám, že to bude někdo tady na začátku. To je graf, který se mi poměrně líbí, tak já jenom krátce teda ukážu jako poslední ilustraci. Tak tady půjdem doprava. Tady vidíte poměrně pěkně to rozdělení právě těch kapitálů, kde teda mají rozdělený ten příjem majetek, to jsou ty modrý, pak teda nějaká ta prestiž sociální sítě a podpora v blízkém okolí, to jsou ty zeleně, a pak teda ten kulturní kapitál a pak nějaký ty dovednosti, to jsou ta růžová a červená. No a vidíte, že opravdu postupně, jak jdete od těch nejvyšších tříd směrem k těm nižším, tak mají tendenci se ty koláče smrštovat a smrštovat, ne teda vždycky úplně symetricky. Takže tady třeba vidíte, že, jo, že ta zajištěná střední třída opravdu je na tom o kousíček hůř s těmi kulturními kapitály než ta nastupující kosmopolitní, což je teda zejména to vzdělání a pak nějaký ty kontakty. Naopak ve všech těch ostatních dimenzích je na tom o něco lépe ti pracující vidíte, že mají teda opravdu relativně vysoké příjmy. Připomínám, to jsou opravdu ti jsou přímo čarou pilou a spol, jak jsme je tam viděli. Ty místní vazby vidíte, že mají zase výrazně ty zelené výseče, ty kontakty a tak dále. Tak tady to myslím je relativně jako pěkná demonstrace toho, co jsme si slovně základně popsali. Jinak teda odkazuju v detailech, přejištěte si celou tu výzkumnou zprávu, myslím si, že je poměrně pěkná. Mimochodem, tak jako na začátku, ty obrázky, tak i na konci vidíte, že máte obrázek. Tohle je asi typický obrázek z národní třídy tak jak to vypadalo teda toho 17. listopadu. A docela zajímavé je, že konec výzkumné zprávy, to je prosím vás jako naprosto netradiční, tak napsal Petr Pidhart, což, jak sami se znáte, není určitě žádný slovutný český sociolog, ale zase jeden z těch politiků, kteří teda nastoupili tu politickou dráhu právě po tom 17. listopadu. Tak v tom je ta zpráva určitě zcela typická. A jinak bych řekl, že i to výzkumné, co v ní je, je vlastně velice zajímavé. A je to jeden z nejzajímavějších projektů, který v posledních letech vzniknul. Jakoliv podotýkám, že ne, všichni sociologové a socioložky jsou z něj úplně nadšeni. Ostatně myslím, že kdybychom teď tady pozvali, ať už lidi od nás z katedry sociologie nebo možná i z sociologické ústavu, tak by se tady teď vedla velká polemika o tom, jestli tam výzkum udělali dobře a jestli takhle to je jako v té společnosti a tak dále. Ale za mě je to opravdu docela solidně odvedená práce. Mimochodem, řekl bych, že tahle práce je dobrá i v tom, že boří takový nějaký ten zvláštní mýtus, který se buduje, dokonce někteří politici ho přiživují o tom, že teda ta česká společnost je jakhle nějak rozdělená ve dví, protože minimálně nějaké to šestitřídní schéma, když bychom to měli označit, je platné a i v rámci těch tříd jsou ještě nějaké niance a tak dál, takže rozhodně, že jsou my a oni, typicky třeba, že Miloš Zeman by nám řekl, že je ta pražská kovárna, že která je proti němu postavená, podobně asi předpokládám co podobného by nám řekli ti, co chodí teď opakovaně protestovat, že prostě že jo, Fiala má vyset, tak kdo do Vídu, další má vyset a tak dál. Tak takhle opravdu to v české společnosti standardně nevypadá a tyhle ty schematizující představy, když tak vypuste jako ze svých úvah, které už jsou poučené. Já vám teď ještě ukážu takový v fuzovkách pokus, ale pokus, teda, který už byl taky publikovaný. Kdybych neměl děrovou paměť, tak jsem sem přinesl tu knížku, kde to vyšlo ale tu jsem samozřejmě nechal zase nahoře na poličce, takže když vzpomenu a příště ještě tak přinesu, ostatně myslím, že jich tam mám víckrát, tak kdyby někdo chtěl, tak si může třeba odnést knihu o tom, jak je to s českou a slovenskou společností podle popisu teda českých a slovenských sociologů a socioložek a já teď trošku zařadím nějaký ty zjištění z té studie rozdělení svobodou do nějakého širšího kontextu. Konkrétně vám ukážu studii, kterou jsme teda dělali s kolegyní Simonovou ze sociologického ústavu Akademie věd a snažili jsme se mapovat to rozvrstvení české společnosti v kontextu těch zemí, kterým říkáme Vyšekrátská čtyřka. A aby to bylo trošku zajímavější, tak jsme do tohohle půlu přidali i Rakousko. Rakousku jsme tam přidali proto, protože jsme přesvědčeni, že minimálně společně s těmi dalšími zeměmi Vyšegrádské čtyřky sdílíme část nějaký společné historie s Rakouskem. Minimálně prostě z Rakouska a jsme prostě byli součástí jedné říše, že ze Slovenskem i s Maďarskem. A zároveň si myslím, že je to tak, že pořád se snažíme, teď myslím od listopadu 89, jo, abych mluvil jako obecní populaci, nějakým způsobem vzlížet na ten západ. Jo, pamatuju si, že shodou okolností jedna z klíčových a, úvah někdy toho polistopadivého vývoje, zejména teda mezi těmi tehdejšími ekonomy, byla, kdy už konečně bude na té úrovni západního Německa. Jo? To bylo pořád prostě jako to, co se jako skloňovalo. Podotýkám, že myslím si, že některýma fenoménama jsme tuto úroveň výrazně předskočili velice rychle. Třeba míra kriminality ta vzrosla tak jako rapidně, že jsme jako rázem Německo překonali. Ale podotýkám, o to většinou těm lidem při těchto otázkách nešlo, jak asi sami se znáte. Ale v každém případě bych rád řekl, že vlastně země, ke které bychom se možná měli upínat víc, jako pro nějaké srovnání, je to Rakousko, protože jsme byli součástí toho Rakouska Uherská. A protože navíc, pokud si pamatujete, že z hodin dějepisu, tak když jsme byli součástí Rakouska Uherská, tak ty české země, při nejmenším, když teda teď pomínáme Slovensko, tak byly jedna z nejvyspělejších částí toho Rakouska a Uherska. Takže teď je otázka samozřejmě, kdy se zase vrátíme do toho postavení, aby jsme zase v tomto středoevropském prostoru zaujímali nějaký ten primát. Mimochodem, jak ukáže tato analýza, aspoň z hlediska toho rozvrstvení společnosti, tak tvrdíme, a to je vlastně jako vyústění toho našeho textu, který vyšel teda v nějaký té knižce, kterou editovali kolegové ze Slovenska, že k tomu Rakousku se už nemáme tak moc daleko tou strukturu té společnosti. Teď samozřejmě vám tady nehodlám jako lhát v tom slova smyslu, že jsme na tom stejně jako Rakušani z hlediska nějaký té absolutní úrovně, to znamená, že platy v Česku jsou stejné jako v Rakousku. Ale mimochodem, kdybychom třeba teď spekulovali o tom, jak jsou na tom třeba čeští a rakouští akademici, abychom měli nějaké srovnání, tak jakkoliv jejich úroveň platů je vyšší než úroveň česká, tak jsem přesvědčen, že ve velmi většině případů to, co si může dovolit český akademik pořídit za svůj plat ve srovnání s rakouským akademikem, tak jsme na tom v Česku líp tuhle chvíli. Jo? Tak to jenom, by jsme jako viděli opravdu srovnání na úrovni nějaké konkrétní skupiny a nějakých prostě majetkových poměrů podotýkám s jednou jedinou výjimkou, a to je bydlení, a zejména bydlení v Praze, jo, ale to je výjimka jako relativně nedávná, aspoň teda v těch enormních cenách, které zažíváme. Jenom připomínám, že zatímco dnešní ceny bytů, a my se pak těm majetkům posledně dostaneme v jedné z těch studií, kterou budeme dneska ještě probírat, zatímco ceny bytů někdy před deseti lety byly v Praze na úrovni 80-metrový byt někde na sídlišti, stával někde mezi dvěmi až třemi miliony, tak dneska jsme na Úrovni řádově třikrát vyšší, jo? tak to je prostě jako e, neuvěřitelná věc. Ale znovu a protíkám té fenoména relativně novodobý. Mimochodem, novodobí v tom slova smyslu, e, že až pak uvidíme tady nějakou tu studii o těch majecích, e, tak e, pochopíme, e, že tohle je vlastně jeden ze spouštěčů toho, e, že ty nerovnosti v české společnosti výrazně narůstají, protože prostě někdo má a někdo nemá, a když někdo má, tak mu vlastně ten majetek v uličkách e, jenom nabývá. Ale my se teď podíváme teda na tu studii, o které hovoříme. My jsme si, řekl bych, podobně jako kolegové, kteří dělali tu slavnou studii rozdělení svobodou, položili teda tu otázku, jak by to vypadalo s tím rozvrstvením české a těch dalších společností, kdyby jsme použili tu koncepci Seviča kolektiv, Jenom na rozdíl teda od kolegů jsme neměli financování Českého rozhlasu, tím si jako nestěžuju, ale prostě ani jsme nic takového jako nescháněli, ani jsme neměli žádný speciální zdroje financování, ale sahli jsme na data, která mimochodem jsou docela slavná, my se o nich ještě pak budeme zmiňovat v některých dalších studiích, která se jmenuje EU Silk, což je soubor, který se pravidelně sbírá ve všech zemích Evropské unie a primárně měří příjmy ať už jedinců, tak domácnosti napříč teda celou tu evropskou 27. A pak občas se tam měří i některé další věci. No a my jsme si teda vzali tyhle ty EU data, konkrétně jsme si vzali ty data ze dvou let, 2006 a 2015. Ta volba, prosím vás, nebyla na nás úplně, ale vycházela z toho, že v tom roce 2006 a 2015, proto aby jsme mohli kromě těch příjmů a majetku, který v celku nějakým způsobem figuruje, vnímat i nějaký ty další dimenze v smyslu toho kulturního a sociálního kapitálu, tak jenom v těchto dvou vlnách byly nějaký dodatkový dotazníky, které měřily nějaký kontakty s dalšíma lidma a taky nějaký ty kulturní aktivity. Tak proto teda jsme museli vzít data z roku 2006 a 2015, ale je to taky dobrý v tom, že máme zhruba desetiletý srovnání, kromě jinýho, takže nesrovnáváme jenom ty země, to je z prostoru, ale srovnáváme i v čase mezi dvěmi časovými okamžiky. Tak. Ty otázky, o které jsme si jako kladli, tak byly, jak to teda vypadá s nějakým tím třídním členěním, případně kolik těch tříd je, co jsou zač v těch zemích Vyšegrádské čtyřky a v Rakousku. A pak jsme teda chtěli samozřejmě primárně monitorovat ten vývoj v čase. No a aby teda jsme si mohli srovnávat, že jo, tak jsme si kladli otázky, jak teda vypadají ty struktury na příštím jednotlivými zeměmi. A jestli prostě třeba s tím Rakouskem je některá z těch zemí srovnatelná, samozřejmě že jsme tak jako doufali, že třeba se ukáže, že Česko je nejblíž k tomu Rakousku ze všech těch zemí, co tam jsou a případmo, jak se teda situace vyvíjí. Tak i jinak ty data EUSIL, to jsou opravdu jako obrovský datový soubory, kde dokonce ti lidé jsou dotazováni opakovaně, je to to klasický takzvaný panelový šetření, kdy pak teda počase teda pak vždycky ta domácnost vypadává. a je to tak, že my jsme teda rezignovali na tu příjmovou proměnou za celou domácnost, vybírali jsme teda příjmou proměnou za jednotlivce, vybírali jsme příjmy, za domácnost, protože v Maďarsku a v Maďarsku, teda ve Slovensku a v Maďarsku nebyly ty příjmy za jedince k dispozici. A, řekl bych, že analogicky, tak jako to bylo v té studii Savages, analogicky jako to bylo v té studii rozdělení svobodou, jsme teda použili dneska docela moderní metodu analýzy latentních tříd. To je v tuhle chvíli relativně irrelevantní. Ty dimenze základní, brali jsme teda nějaký ten příjem jako dimenzi ekonomického kapitálu. Mimochodem s majetkem je to v silku trošku složitější, se tam odhadují nějaké věci typu, jak velkou máte hypotéku a tak dále, ale vyčíslení třeba majetku úplně explicitní tam není. V kulturním kapitálu jsme měli nějaké ty položky, které jsou jako diskutabilní a jsou spíš vzhledem k tý, řekl bych, jako obecnému vnímání kultury poplatný. Chodím do kina, chodím na nějaké představení, navštěvuju nějaké jako muzea a tak a tak dále. A u sociálního kapitálu jsou nějaké kontakty s nejbližšími přáteli a tak dále, respektive jejich frekvence. Takže je to dost výrazně jiné pojetí, než bylo Savageovej, dost jiné, než bylo teda analogicky v té studii rozdělení svobodou. A je to to pojetí, které EU k Data prostě umožňují. Takže prostě tak jsme z toho vycházeli. No a vzali jsme teda tyhle ty dimenze a vytvořili z toho teda nějaký třídy. Jo. Pracovně jsme si je pojmenovali, já teď nebudu do detailu rozebírat to, co je tady napsáno, jako nejvyšší třídu, vyšší třídu, klasickou střední, novou střední, dolní třídu a nejnižší třídu. Mimochodem, my jsme teda nepracovali s tím, že by nějaká ta nejvyšší třída neexistovala ve smyslu teda nějaký té elity nebo budoucí elity. My jsme ji teda explicitně pojmenovali. Ale to, co je pro nás důležitý, je, že teda nějaká tato hierarchie, která teda z té naší typologie vyplynula, tak se dá nějakým způsobem přetavit teda do toho, jak to vypadá v těch jednotlivých zemích. Jo. Umluvám se jenom za ty anglické popisky, ale byl jsem línej to překládat. Uh, můžete se podívat, že když se podíváte na tu strukturu rakouská, a Česka, protože jsou u sebe, je záměrně, zejména proto, že, že prostě uh, jsme se snažili uh, to brát i uh, podle ABCD, tak tyhle si struktury jsou si opravdu docela podobné. Naopak, když se podíváte na ty struktury u těch ostatních zemí, tak typicky mývají míň těch lidí v těch vyšších třídách a naopak víc tam někde v tom spodku. No. Takže tato tabulka bych řekl, že sugeruje představu, aspoň teda z těch našich dat vyplývající, že to Česko minimálně v tom roce 2015, kdy jsme teda počítali tuhle analýzu, se poměrně přiblížilo tou třídní strukturou Rakousku. Tím neříkáme, že příjmy v Česku a v Rakousku jsou stejné. My jsme ty proměny vždycky relativizovali, což znamenalo, že prostě v případě Rakouska jsme ty příjmy museli vzít zhruba poloviční úrovně oproti třeba českým, slovenským a tak dál, protože ty příjmové úrovně vůči sobě jako nehrají. Ale vlastně v každé zemi jsme vždycky udělali to, že jsme ty lidi rozdělili, ať už podle těch příjmů, tak podle těch jiných aktivit, zhruba na sedm skupinek, říkáme tomu septily, a s těmi jsme pak vstupovali do té analýzy. Jo? Takže tohle neříká, že tenhle Rakuša někde nahoře na tom stejně jako ten Čech nahoře, ale jejich příjmy třeba budou zhruba jedna ku dvěma, jo? to jako je jasná výpověď. Ale e, říká to, že v těch dalších společnostech e, je ta struktura přece jenom o něco horší. Je tam daleko víc těch lidí v těch nižších e, skupinách. E, takže e, Rakousko a Česká republika jsou na tom v koby nejlíp z hlediska té struktury, z hlediska té naší studie. Naopak Maďarsko vyšlo jako země zdaleka na tom nejhůř a to ještě komparativně, až si o tom řekneme, v tom Maďarsku došlo k poměrně výraznému poklesu. Dokonce v tom Maďarsku, a to je nám až záhadou, trošku se bojíme toho, jestli ta data v Maďarsku jsou sbírená úplně v pořádku. V Maďarsku byl ten podíl těch dvou nejnižších třídách opravdu velice enormní, třeba 50%, což bylo výrazně, výrazně méně než třeba v Rakousku a v Česku. Mimochodem, z té tabulky, kterou tady máme, tak jsme si řekli, že jsou tady asi tři skupiny. Jo? Česko s Rakouskem je zhruba jedna skupina, Polsko se Slovenskem je druhá skupina a relativně specifickým případem je teda maďarská společnost. Mimochodem, ta Maďarsko je velice specifické v mnoha dalších rysech, jak asi tušíte z toho, když sledujete dění okolo nás. A jenom vzpomeňte na to, že ti, co demonstrují občas v posledních měsících, tak volají potom, aby jsme se Maďarsku přiblížili. Tak protýkám, i tohle by byl dopad přiblížení se Maďarsku, aby jsme teda viděli všechno, co se může stát. Mimochodem, když se podíváme na ty první data, které jsme měli z roku 2006, tak to Rakousko bylo dost výrazně jiné než ten zbytek té vyšegrádské čtyřky a platilo, že Polsko, Maďarsko, i Česko na tom byly zhruba stejně, respektive Česko ve slovenském na tom byly o kousek líp, než Polsko s Maďarskem. Jo. Takže to jsou nějaké změny a řekl bych, že pro nás zejména alarmující a dost i překvapivý zjištění, jakoli jsme měli třeba nějaké indikace, že všechno není úplně dokonalé, tak byla zejména teda zhoršující se situace té třídní struktury v Maďarsku to je to, co máme. Jinak samozřejmě férově přiznávám, že tato studie má jasná omezení. Prostě museli jsme víc dat, která byla k dispozici, takže měření třeba toho sociálního a kulturního kapitálu je diskutabilní, ostatně i u těch příjmů v silku to místě je složité, ale prostě vzali jsme, co bylo možné použít pro nějaké takové srovnání. Srovnání v čase a srovnání v prostoru, který žádný jiný data neumožňují. Jenom připomínám, že se a kolektiv uh, právě říkali, že typicky ani v těch velkých národních studiích, na to v mezinárodních studiích se takové věci nezjišťují, takže tohle byl jeden pokus, jak něco takového využít. Mimochodem si pamatuju, že když kolegyně Simonová nedávno byla na konferenci v Maďarsku, taky právě oslovili maďarští výzkumníci a mají teď chuť na tom pracovat dál, protože samozřejmě ty výsledky pro ně nejsou úplně, řekl bych, pozitivní, ale oni tuší, že to v zásadě zhruba odpovídá, takže ještě se dá nadít z toho, že se v té studii bude pokračovat. A nejenom z tohohle pohledu, ale protože ty otázky na ten kulturní a sociální kapitál se opakují v nějakém sledu, jak se dá očekávat, že brzo se zase dočkáme nových dat někdy tak okolo roku 2025 takže je šance i na nějaké opakování vlastně z toho výzkumného snažení. Tak to jenom jako drobný podotek a já teda přecházím plyně do další prezentace. A když jsme byli vlastně u těch příjmů, majetků a tak dál, tak řekl bych, že opravdu to krásně plyne a tím dalším tématem, kterýmu se budeme věnovat primárně, budou majetkové nerovnosti, zejména pak v české společnosti. No, já už jsem tady naznačil, že při nejmenším ta enormní Změna cen nemovitostí v českém kontextu, a to nejenom v těch velkých městech, ale postupně byla následovaná že i v těch menších městech, tak asi tyhle ty nerovnosti ještě navýšila v posledních letech. Já pak zmíním jednu studii, která tohle to relativně detailně namapovala. Ale zároveň bych řekl, že ty majetkové nerovnosti jsou takovým trošku opomíjeným fenoménem, a to nejenom v české společnosti, ale obecně jako ve výzkumech i jinde. A díky tomu vlastně asi ledacos, co je vlastně důležitého proto, jak to ve společnosti funguje, tak v sociologii zanedbáváme. Já teď řeknu, že. Relativně klasické a ostatně příznačné to je, když jsme zmiňovali tu studii eu silk to znamená to výzkumné šetření, které se zaměřuje typicky na ty příjmy. Tak příjmy se zjišťují téměř v každém sociologickém šetření a dokonce jsou i specializované, jako je ten eu silk které teda nezjišťují nic jenom než nějaké zejména ty příjmové poměry. Takže příjem, to je taková sociologická mantra, všichni chtějí vidět příjmy, jaký jsou rozdíly v příjmech a tak dále. Mimochodem, jak pak uvidíme i posléze z obrázků, tak shodou okolností rozdíly v těch příjmech, zejména teda v České republice, nejsou nějak výrazné. Dokonce díky tomu platí, že když děláte nějaká srovnání, ať už teda v rámci Evropy nebo i mezinárodní, tak Česko vychází jako země s relativně nejmenšími rozdíly v příjmech. Tím netvrdím, že žádné rozdíly nejsou, tuším, že když bychom navázali na ty studie, o kterých jsme se bavili před časem, který teda bojovali proti té globalizaci kapitalismu a tak dál, tak i v Česku bychom objevili tuším cifru typu, že vrcholoví manažeři oproti těm běžným pracujícím berou v řádu asi 200 násobku. Jo? Tak to je jako ne, nehodlám teď tady jako hlásat, že žádné rozdíly neexistují. Ale když se globálně vezmou ty rozdíly mezi všemi českými vydělávajícími lidmi, tak jsou ty rozdíly relativně malé. Oproti tomu, jak vidíme posléze, a tím vlastně prozradím všechno, takže pak už můžete utíkat, protože všechno budete vědět, tak majetkové rozdíly v Česku jsou naopak spíš jedny z větších a dost výrazně ještě v čase teď narůstají. Jinak protíkám, že klasický indikátory, který tady používáme, rozumíte nějaký grafy a nebo případmo nějaký číselné charakteristiky, my je za chviličku pak uvidíme, jsou takzvaná Lorencova křivka, Giniho koeficient, někdy se používá, ale je to spíš okrajový, ale má pěkný název a řekl bych vypovídající index podle Robina Huda, který teda počítá, kolik by bylo potřeba přerozdělit, aby teda všichni na tom byli stejně. Jinak stejně tak, jako se dají použít pro ty příjmy, tak se dají použít i pro ten majetek, proto my s nimi budeme operovat a proto já je pak taky na nějakých obrázcích aspoň krátce vysvětlím, aby jsme těm ukazatelům rozuměli. No a když teda půjdeme dál, tak teda tady máme nějaký ty obrázky. Tohle konkrétně je tuším převzato teda z Wikipedie, pokud jsem nespleten ten odkaz. A než možná probereme ten obrázek konkrétní, tak já si vezmu tady nějaký ten obrázek, teda abstraktní, který vysvětluje tu takzvanou Lorencovou křivku a Giniho koeficient. Tak, Corrado Gini, italský statistik a na něj navazující Lorenz, si řekli, že bude dobrý udělat jednak nějaký obrázek a nějaký ukazatel, který zhodnotí, nakolik jsou na tom lidé stejně nebo různě, a to je jedno z hlediska příjmu, majetku nebo čehokoliv dalšího, co je měřitelné. Tady na té vodorovné ose se kumuluje procento populace, to znamená, tady není nikdo a tady postupně přibudou, už jsou tady všichni, a tady na té svislý ose se kumuluje procento příjmů. Můžou nastat dva extrémy, jak tady máme na nějakém tom modelovém případu. Tady ta zelená, takzvaná Lorencova křivka, proto je označená jako LC, odpovídá situaci, kdyby každý člověk měl příjem nebo cokoliv dalšího, co měříme, úplně stejný. No, takže tohle by byl úplně ideální případ, kdyby na tom všichni byli stejně Lorencová křivka po tuhle 45 stupňů, uh, úsečka jdoucí uh, teda tady z toho uh, jednoho uh, rohu do druhého rohu. Tady vidíte druhý extrém, Lorenzovy křivky, to je ta červená. Kdyby v podstatě všichni až najednou neměli nic a jeden měl všechno. No, takže tohle jsou dva extrémy to je teda ta Lorencova křivka, jinak reální Lorencovy křivky typicky leží někde mezi těmi dvěmi extrémy. No, takže tohle je nějaká jako reálná Lorencova křivka. No a protože lidé mají rádi čísla, a teď prosím vás mi řeknete, ale to neplatí pro studentky a studenty FSV, proto studujeme na FSV, prostě jsme se zařekli, že už nikdy nechceme dělat matematiku. Teď nám to tady různě podloudně jako vnucují, protíkám, ale máme tady že studenty z IES, tak ti naopak matematiku milují, dokonce jedničku, dvojku, trojku, čtyřku, že ho si dávají a tak dál. E, e, tak... E, protože milujeme čísla e, pro vyhodnocování, tak obrázek nám nestačí a proto teda Džíny e, řekl, hele, Vemte tu plochu mezi tou ideální křivkou a tou reálnou křivkou, označíme ji písmenkem A, a vemte tu plochu, která odpovídá celému tomuhle, tomu trojuhelníčku. A podíl této plošky vůči tomu trojuhelníku já označím jako Giniho koeficient a bude platit. Když budu mít tu úplně ideální situaci, že všichni mají stejně, plocha A bude nulová, protože se to prostě smrskne takhle, a ten koeficient bude nulový. A naopak, když všechno bude mít jeden člověk, tak A bude stejný jako A plus B, A bude to jednička. Jo? Takže Giniho koeficient je číslo mezi nulou a jedničkou a čím je větší, tím je taky větší nerovnost příjmů, majetku, čehokoliv dalšího, co měříme. Takže ten Giniho koeficient je prostě jednoduchý číslo, který můžeme měřit ty nerovnosti, anebo ty Lorenzovy křivky platí, čím jsou níž, tím jsou větší nerovnosti. Tady mimochodem máte nějakou křivku právě taženou z té Wikipedie, aby jsme viděli tady nějakou situaci. Tady mimochodem vidíte Českou republiku, to je ta žlutá křivka. je nejvyšší ze všech, jsou tady, Amerika, Francie, Čína, Jižní Afrika a pak teda nějaká ta optimální křivka. A vidíte, že vzhledem k tomu, že ta žlutá křivka je největší, tak to znamená, že z tohohle z toho pelmelu, nevím, proč zrovna vybrali tyhle země do Wikipedie, jsme na tom jako Češi nejlépe, rozumíte, jsme nejvíc rovnostářská společnost hlediska příjmu. No. Ale mimochodem to platí, pak ukážeme ještě nějaké další statistiky, jako daleko univerzální, nejenom na tomhle zvláštním složení těch zemí, které tady zrovna máme na tomhle grafu. Takže tím jsme se odpíchli v úzovkách od nějakých těch údajů a tady jsem vytáhl, je to z nějaké teď příručky relativně nedávno publikovaný, právě o příjmech v rámci teda zemí Evropské unie. No a tady někde na začátku teda jsou, předpokládám, že tyhle čísla 0 až 45, tak jsou vlastně Giniho koeficienty vynásobení stovkou, protože jinak by tam měly být čísla od 0 do 1. No a vidíte, že Česká republika podobně jako Slovensko a Slovinsko, předpokládám, že jsou tady ty první dva sloupečky, je opravdu jednou z těch zemí s těma nejmenšíma nerovnostma, až někam bychom tady šli, na konci tady máme Bulharsko, Rumunsko a tak dále, tež Litvu, země s většíma nerovnostma. Ale mimochodem ty úrovně nejsou nějak tristní, tím žinýho koeficientem, má číslo mezi 0 a 1, někde 0,2, 0,22, 0,23, 0,25. To jsou hodně malinkatý nerovnosti. A i ty hodnoty typu 0,35 jsou ještě pořád relativně malý. Jo? Ve světě vnímáme hodnoty daleko větší. Mimochodem vidíte tady tři body, ta žluté, to je ta aktuální, 20, 27 jsou nějaký ty starší data a vidíte, že nedochází k žádným velkým změnám, tedy zejména v případě České republiky. Jo? Tato situace je relativně stabilní a jsme jedna určitě z nejvíc příjmově rovnostářských zemí. No a my teda teď si budeme klást otázku, jak je to s příjmy. Podotýkám, že zatímco o, jak je to s majetkem, s příjmy bychom mohli teď najít podle mě desítky studií, který ať už počítali z dat EUSIL, tak z mnoha dalších, tak u majetku musím říct, že těch studií je opravdu málo. Já jsem schválně poctivě ještě včera googloval, jestli se neobjevila nějaká nová studie a tak dál. A vždycky to, co na mě vyběhlo, tak byly, byla typicky jenom jedna studie na tohle téma, která ještě navíc není teda ani originálně česká. A já pak teda znám ještě jednu z těch článků, které byly tady u nás publikované. A jinak mi fakt není z dalšího známého. Takže teď bych řekl, že vlastně výjimečně v této přednášce pokryjeme téměř všechno vědění, co máme, protože není moc odkud brát, jo? což je samozřejmě smutný a vyzývá to asi výzkum k dalšímu snažení. Navíc obě ty studie bych řekl, že mají jako svoje limity. Tak tady mimochodem jsem vzal teda zase nějaký převzatý obrázek teda z toho, co publikuje Evropská unie, konkrétně ten Eurostat. Podotýkám, že mám pochybnosti o tom, protože není detailně popsaná ta metodika, ale sleduje se tady příjem, to je ten první sloupeček, ten oranžový, ten do žlutá teda jsou nějaký výdaje, úspory a bohatství, což bychom mohli teda přibližně brát jako majetek, ale tam se můžou skrývat i nějaké akcie a tak dál, nejsou to jenom nějaké nemovitosti a spol. A vidíte, že u Česka opravdu platí, že jakkoliv ty sloupečky první, to znamená ty příjmové nerovnosti, jsou relativně z těch menších, tak naopak ty majetkové bych řekl, že jsou jedny z těch normálních, nebo nejsou nějaké abnormální rozhodně. A posléze to ještě budeme dokumentovat. Majetek ve výzkumech figuruje, to jsme viděli jako jedna z dimenzí, sevič a kolektiv, rozdělení svobodou, případno by se dalo, bylo možné to řešit dál. A typicky se prostě řeší příjem, majetek a úspory, ale ten majetek samostatně se moc neřeší, protože víme, že lidi o tom nebudou možná vypovídat úplně pravdu. Víme také, že když se zeptáte lidí na to, jaký mají majetek, tak je to vlastně dost složitá otázka, jo? protože oni vám samozřejmě můžu ten majetek vyjmenovat, ale zatímco příjem, to je číslo, který si přečtete na výplatní pásce a možná si ho zapamatujete na další měsíc, za předpokladu, že ji čtete teda. mimochodem, myslím si, že to není zajímavé čtení, jako čtení výplatních pásek, jo? jsou určitě jako daleko zajímavější jako žánry ke čtení. Ale u majetku, zkuste si teď sami položit otázku, dejme tomu třeba tam, kde bydlíte, ať už vy nebo se svými rodiči, tak jakou hodnotu to má. Jo? A teď možná, že tady máme nějaký totální experty realitního trhu, který by nám to teď vystřelej a prostě přesně na tolik by to teď prodali. Ale spousta lidí si myslím, že není schopná vlastně takovýhleho odhadu. S výjimkou těch, který třeba nedávno tu nemovit to zrovna pořizovali, jo, tak ty asi mají relativně jako jasno. Jo, takže není to ani jednoduchý. Jo. Navíc, Máte monitorovat ten majetek nemovitý ve smyslu té nemovitosti, kde bydlíte, nebo máte monitorovat i ten majetek, který třeba používáte k rekreačním účelům, co když máte něco třeba ve spoluvlastnictví, já nevím, třeba ze sourozencem se sourozencem jste něco sdělili a tak dále. Tak dále. Takže u majetku je to všechno daleko složitější než u těch příjmů. Ty příjmy jsou daleko průzračnější. Jakoliv, prosím vás, teď chci líčit to, že když se zeptáte na příjem, tak vám každý s radostí odpoví. O, je to jedna z nejproblematičnějších a nejsitlivějších otázek. To je jako zcela bez diskuze. Ale u majetku je to ještě o mnoho, mnoho složitější. Tak, já teda vytáhnu dvě studie. Jo. Znovu říkám, je to možná moje nedokonalost, ale jiné neznám na to téma rozdělení a nerovnosti majetku v Česku. První se jmenuje Rovní v příjmech, nerovní v majetku, nerovnosti ve vlastnickém bydlení v ČR, autoři Sunega a Lux, což jsou teda kolegové, kteří v té době, když to psali, tak ještě tuším spolupůsobili v oddělení socioekonomie bydlení na Sociologickém ústavu Akademie věd, provedli nějaký vlastní výzkum, vysvětlíme, jak to dělali. A pak teda z Research vzešla zpráva, loni tuším zhruba před rokem byla publikovaná, která ale není originálním českým výzkumem, ale je převzatým výzkumem společnosti SUS. A tahle švýcarská společnost teda nějakým způsobem se snažila majetkový majetkové nerovnosti napříč světem. Tak, začnu s tou studií, která je opravdu originální česká studie. A ta studie vychází z následujících, řekl bych, předpokladů. V Česku, a platí to dlouhodobě, panuje téměř až obsese tím, že bydlení rovná se bydlení ve vlastním. Prostě všichni chtějí bydlet ve vlastním, dokonce když se dělaly studie na tohle téma v nedávné době, tak nejenom, že by všichni by chtěli bydlet ve vlastním, ale všichni by ideálně chtěli bydlet ve vlastním domě. No, tak to je, podotýkám, požadavek natolik přemrštěný, že když si představíte, že by bylo tolik domů, co je českých domácností, tak bychom asi museli zastavit zbytek polí. Jo. Tak to naštěstí se asi nikdy jako nestane. Ale jenom pro připomenutí, jo. v roce 91 žilo ve vlastním 38 domácností, v roce 2011 už 56 českých domácností, dneska jsme ještě na vyšších číslech. A podotýkám, jsou to jedna z nejvyšších čísel na světě. Ostatně, když se v šetřeních ptáte na to, co si lidé spojí třeba s nájemným bydlením, tak ty výrazy, které lidé volně asociují s nájemným bydlením, nebývají úplně pozitivní. A teď musím říct, že některé citace by vyžádaly až setkání po 22. hodině. Takže v Česku je nějaký takovýhle náhled. Tak, mimochodem teda... Odhad je, ale já si myslím, že realita je ještě o něco vyšší, že zhruba 11% českých domácností má ještě nějaké to druhé bydlení, typu chaty, chalupy nebo něčeho podobného. Tak, další, co víme, je, že ceny nemovitostí v Česku narůstají už vlastně od to roku 90 a zejména teda v posledním desetiletí poměrně rapidně. Mimochodem všechno tato studie nezachytí, protože už byla teda před pár lety vydaná. No a víme taky, že ty ceny teda jsou výrazně nerovnoměrné regionálně. Jo? Například třeba ve středočeském kraji 25 krát období 98 až 2015, ale Ústecký kraj ve stejném období jenom 36%. Mimochodem, ty regiony, které byly v fuzovkách cenově zaostalé, tak bychom to mohli že, zle označit, tak začaly v posledních letech poměrně rapidně dohánět. Že, I ty, řekněme, vyspělejší regiony. Tak, no a když teda autoři zkusili vzít to, co v Česku lidé vlastní, to se asi dá relativně snadno zjistit třeba z katastru nemovitostí, to má byty, domy, vzali teda nějakou průměrnou cenu, tak majetek Čechů a Češek za rok 2010 byl odhadnut na 4,5 bilionů. No a vidíte, že o 6 let později už je to téměř o půlku vyšší číslo, 6,4 bilionů. Přiznám se, že teď by musel někdo teda vzít aktuální cenový index nemovitosti a předpokládám, že jsme skočili už minimálně na dvojnásobek údajů roku 20 spíš ještě vyšší násobek. No a cíl teda téhle studie bylo, že se snažili zmapovat to primárně vlastnické bydlení a změny, cen vlastnického bydlení a ukázat na to, jak se ty majetkové nerovnosti díky tomu v čase vyvíjejí. Tak, data, které vzali, jo, a to je docela jako řek, jako chytrý přístup, proto se bavíme tedy o tom, jak se to dělalo, tak byly ty data, které už jsem zmiňoval, data ze silku, které se využili v té studii, kterou jsem popisoval před chviličkou, kde teda příjmu, kromě příjmu je taky údaj o tržní ceně bytu domu, v němž domácnost že znovu říkám, jako značně nespolehlivé údaje asi. Uh, no a kromě toho si vzali teda i ty údaje o vývoji cen nemovitostí, typicky teda uh, v rámci teda různých regionů, ještě různý. Uh, uh, jinak tomu ukazateli se říká hedonický cenový index a pokud si pamatuju, tak uh, ti hlavní, kdo ho vyvíjeli, tak byli právě uh, Petr Sonega a Martin Lux, autoři tohoto z toho článku, uh, vyvíjeli ho mimo jiný právě pro potřeby uh, hypotečních bank, jenom aby teda bylo jasno, proč něco takového se vůbec dělá. Tak, teď, jsme omezeni jenom na ty nemovitosti pro bydlení. Jo? Takže díky tomu ten obrázek není určitě komplexní. Nejsou tam vůbec ty druhé nemovitosti, nejsou tam vůbec ty další vaše majetky, které máte ve všech těch akcích, bitcoinech a ve všem dalším. Mimochodem, kdo tady investuje do bitcoinu? přihlaste se, ať víme, jak jsme na tom. My nemáme investory do bitcoinu. Máte aspoň nějaký jiný kryptoměny nakoupený? Nikdo? Zeptám se za 14 dní. Doufám, že to bude lepší Tak jo uh, Autoři tady uh, dovodili, uh, že když počítají Gineo Index pro příjmy uh, tak byl zhruba 0,25 uh, v letech 2,8, respektive 0,24 ale že ten uh, Gineo Index pro majetek jenom pro ten majetek, kde bydlíte, bylo zhruba o polovinu vyšší. Jenom podotýkám, že když jsme vzali veškerý majetek, aspoň ty odhady expertní, které existují, jako třeba ten od Credit Suisse, který pak uvidíme, tak ty odhady jsou ještě výrazně vyšší, jsou někde na úrovni 0,6. Takže tady oni třeba říkají, že ty majetkové nerovnosti, ale opravdu jenom specifikovaný na to moje bydlení, nic dalšího tam nehraje roli z té majetkové podstaty, jsou zhruba 1,5 krát vyšší než příjmový. No a zároveň, co říká, to třeba vypovídá i tato tabulka, která je tady reprodukovaná, že se ty nerovnosti nějakým způsobem navyšují, protože se taky navyšuje ta cena zejména těch dražších bydlení. No, takže rozdíly mezi těmi jednotlivými třídama, aspoň teda v té majetkové podstatě, se zvyšují. Není to příliš překvapující. No a teď teda nahlédneme pod pokličku studie, která je teda překladová studie, bych to nazval. Autorsky se jí teda věnovala ta agentura Pak Research. Vydali ji tuším zhruba před rokem. Převzali ji mnohý média, takže díky tomu, když hledáte teda majetkový nerovnosti v Česku, tak vám vždycky vyskočí odkaz na tuhle studii. A tahle studie teda vyšla z toho, že víme, že teda ty příjmy jsou relativně rovný. A že zároveň víme, a to je druhý důležitý fakt pro ty majetkové nerovnosti a jejich vývoj čase v Česku, že v Česku jsou relativně nízké majetkové daně. Míněno, ať už je to ta daň, kterou platíte každý rok z nemovitostí, a dokonce, že ty převodní daně byly v nějakém, řekl bych, jako podivné vlně euforie dokonce úplně zrušené. Protýkám, že v Česku víme, že když se nějaké daně sníží a zruší, tak už se nikdy nezvýší ani nezavedou, ale nejspíš pak teda budeme řešit ten problém, na který teda upozorňují všichni ekonomové dnes, což je teda nějaký ten strukturální deficit toho rozpočtu, který není kde zalepit. Tak, tady máte takovou docela zajímavou grafickou ilustraci toho, jak ta Suisse odhaduje bohatost nebo nebohatost lidí. Jinak je to vždycky na člověka, v dolarech, přepočtené teda na nějakou tu kupní sílu, to je to PPP, je to teda odhad za rok 2020. A mimochodem, když se podíváte, tak není překvapivý, že někde na začátku je teda Lucemburg, nizozemí, země asi teda opravdu poměrně výrazně bohaté, ale Česká republika společně s Polskem jsou z celého toho, řekl bych, jako východního bloku Evropské unie na tom relativně nejlépe. Jo, měno, že prostě ti lidé tady toho mají relativně dost. Ostatně vidíte, že daleko od České republiky a Polska není ani třeba Řecko a dokonce Finsko, jo? tak to by možná vás na první dobrou nepřekvapilo, ale prostě je to zjištění pak research. Tady tyhle ty bubliny ukazují nějakou tu majetkovou nerovnost a zároveň teda daňové příjmy, no a respektive výši daní majetkových, no a to sklesávající teda říká, hele, ty daně, když jsou vyšší, tak ty nerovnosti jsou menší. No, to je asi relativně jako jasná věc, no, prostě dochází k většímu přerozdělování. A taky ty lidi nemají tolik tendenci ty majetky kumulovat, protože to je vlastně výrazně dražší je drže, protože musíte platit ty vyšší daně, které typicky platíte pořád. Tak, tady máte pak srovnaný teda ty daně majetkový jako procento HDP, aby to bylo stažené v nějaký srovnatelný bázi. No a víte, že skutečně Česká republika je někde na chvostu. Jo? Za námi už je opravdu jenom trojice zemí, doprovozená teda mimochodem bratrským slovenskem. A skutečně prostě tenhle obrázek poměrně jasně říká, hele, zdanění v Česku, aspoň teda na úrovni procenta HDP, majetkový, je opravdu poměrně bizardně malý. To mimochodem ale znamená, že to asi generuje větší nerovnosti těch majetcích. Tak, tady máte pak teda ten odhad, který vlastně tu Českou republiku řadí vlastně u těch majetkových nerovností jako mezi tu zemi spíš s většími nerovnostmi. Máte tady teda ten slavný Giniho koeficient, počítaný teda nějakým tím odhadem od Credit Suisse, takže samozřejmě jako diskutabilní, nakolik je to číslo precizní. Ale můžete si všimnout, že Česká republika ne, že není ani v prostředku, ale opravdu spíš v tom levém spektru, a země, se kterými teda sdílí ty majetkové nerovnosti, jsou takové země jako třeba Německo nebo to velmi bohaté Holandsko, o kterém jsme hovořili předtím. Jo, to znamená, chceme říct tolik, že u těch majetků jsou ty nůžky v Česku, a tohle je teda obrázek, který je poplatný tuším situace roku 2020, rozevřeny poměrně široce, na rozdíl těch přímových nerovností, které jsou jedny z pís těch menších. Tak... Tady uh, jinak máte další zajímavý obrázek, jak to vypadá s majetkem procenta nejbohatších v příslušné zemi, kolik procent uh, majetku z celého toho majetku, který teda oni monitorují, uh, má to procento těch nejbohatších. Jo? Tady vidíte, že Česká republika, která byla někde lehce vlevo, v té první půlce těch zemí s většími nerovnostmi, se ocitla hodně vlevo. Jo, to znamená, tohle ukazuje na to hodně nerovné rozdělení, zejména teda hodně velkou majetkovou bázi toho procenta těch nejbohatších. A země, u kterých jsme tady, se Švédskem, to bychom se asi možná měřit chtěli, ale s Tureckem a s Ruskem nejsem si jistý, jestli to jsou země, které jsou naším vzorem, jo, když bychom na to takhle nahlíželi. Mimochodem vidíte, že bratři Slováci jsou až na druhé straně spektra, takže tam zjevně teda majetkové nerovnosti ještě nejsou tak silné a tadyhle se teda někde nějaký průměr za celou Evropu. Tak zajímavý tenhle obrázek bych řekl, že je vlastně trošku alarmující a říká, že opravdu v Česku už teda došlo asi k nějaký extrémní kumulaci majetku, zejména u těch pár nejbohatších jedinců. Tak prosím vás, tohle není jako žádný volání po nějaké revoluce a marxovských obratech, ale jenom konstatování opravdu toho, co nám říkají čísla. A připomínám teda, že tím asi klíčovým faktem, který za těmi klíče stojí, za těmi čísly stojí, je právě ta nižší míra majetkového zdanění, respektive relativně malá ve srovnání s ostatními zeměmi. Tak. Uh... Tady vidíte podobný obrázek, jenom byste říkali, no, to je jenom to procento nahoře, že jo? a tak ty ostatní už tak bohatí nejsou, tak tady máte 5% nejbohatších a jejich majetkovou bázi. A vidíte, že i tady je na tom Česko v relativně dobře, jsou tady tady ještě přirozený spojený státy jako země s extrémnější nerovností, ale zase teda Česko patří k relativně nejvýrazně majetkově nerovným zemím. Tak. Tady máme 10%, vidíte, že už celé Česko se posouvá trochu doprava, takže prostě jak už ten obrázek vlastně není tak zlý, takže kdyby čeští politici chtěli argument, tak by řekli, no se podívejte na tohle, no tak těch 10% nejbohatších zase tak bohatí nejsou. Ty mají, no v bratru, ani ne dvě třetiny majetku toho, co tady máme všichni, no tak to, to není strašný. Tak, e No a tady to máte ještě seřazeno, aby jsme teda měli to srovnání s těmi nejbližšími zeměmi, s tou Vyšekrádskou čtyřkou. No a ať se podíváte na těch 10, 5 a nebo 1%, tak vidíte, že opravdu ta česká situace je relativně atypická v rámci té Vyšekrádské čtyřky. Rozumějte, že opravdu v rámci těch majetkových nerovností jsme v fotovkách top země. Jo, kdyby byl premiérem Andrej Babiš, tak by vlastně teď mohl mluvit sám o sobě, že jo? protože patří jak do toho procenta, tak do těch pěti, tak do těch deseti procenta mohl by říct, že podobně jako jsme byli best in covid, tak jsme best in nerovnost. Jenom si nejsem úplně jistý, že to je to, čeho chceme být best in. Jo? To jenom jako zlé poznamenávám, že ne vždycky je potřeba vyhrávat. Tak. Takže stručně schrňme to základní a tím už dneska teda opustíme majetkové nerovnosti. Jakkoliv příjmový nerovnosti v Česku patří opravdu jak celosvětově, tak evropských těm menším nebo nejmenším, tak u majetku minimálně v tom nejbližším prostoru vyšekrádské čtyřky jsme bez konkurence a i v tom evropském srovnání, dokonce i v tom světovém srovnání eh, saháme v úzovkách na paty takovým veličinám, jako jsou Spojené státy, Americké, Rusko a tak dál. No. Eh, zejména teda je opravdu u nás výrazně vysoká koncentrace majetku těch nejbohatších eh, eh, a tady třeba máte ještě jeden odhad expertní, který provedli ty experti z Credit Suisse: že když byste vzali ne procento, ale 0,001% nejbohatších, tak ti mají 16% z celkového majetku. Neboli 40% z toho, co vlastní to procento těch nejbohatších. Takže i mezi těma nejbohatšíma jsou ještě vlastně ty nůžky rozevřený úplně extrémně. Tak důvody, které jsou u nás, jsou asi prozaické. Historickým důvodem číslo jedna je určitě to, co se dělo od roku 90, to znamená privatizace a různé, řekl bych, skandály, které ale byly nepotrestány. Ostatně mnohé, že od dnešní velké korporace a tak dále, jsou produktem právě těchto těch privatizačních procesů. No a pak teda určitě těm majetkovým nerovnostem výrazně přispívá to, co jsme tam viděli vlastně celou dobu, to znamená to nízké zdanění majetku v Česku. No, A jasně, přiznám se, že nejsem znalec jako slovenský společnosti, ani nevím, nakolik samozřejmě všechny ty odhady kreditů jsou dobře, ale můj odhad, jo. Jedna, která privatizace v Česku Uh, respektive to, co jsme měli v Česku, byla daleko výraznější. Jo? Bente v potaz, že přes všechny snahy, jo? od začátku Československa, myslím po roce 18, prostě uh, to Česko, rozumíte, teda Čechy, Morava a Slezsko, byly výrazně vyvinutější, s daleko víc průmyslem a tak dál. Takže prostě ten majetek, který se privatizoval na Slovensku ve smyslu těch a tak dál, byl daleko, daleko menší. Uh, zároveň asi možná i ty úspěchy, jako ty slovenské ekonomiky, byly daleko, daleko menší. Uh, a pak zatím možná budou je další faktory, o kterých fakt nevím, protože nejsem opravdu znalec jako třeba slovenský transformace, to přiznávám bez mučení. Jo? Ale určitě v tom máte pravdu, míra zdanění na Slovensku snad ještě menší než u nás, myslím majetková, ale myslím si, že ten privatizační proces nebyl úplně stejný v Československu. Mimochodem, ostatně, že třeba na Andreji Babišovi vidíme, že ti úspěšní Slováci ne darmo investovali do společností, které jsou tady, jo? protože tady bylo opravdu to jádro majetkový, Jako. No, takže to myslím, že je zatím jako daleko výrazněji jako schovaný. No. No. A Bůh jsou, říkám, možná některé ty odhady jsou úplně stoprocentní, protože jsou to fakt odhady, To jsou fakt expertní odhady. Jo. Protože není žádný přehled o všech lidech a tak dál. Přiznám se, jak to přesně kreditů vzdělá, neví nikdo, protože to prostě nespecifikují v těch svých zprávách. No, takže jsou to odhady. Tak jo, tak za mě moc díky za dnešek, budu se těšit za týden, připomínám, ze 14 dní uděláme opakovací otázku na investici do kryptoměn. Kdo ještě nemá a nemá čas zainvestovat, tak napište Ježíškovi, mějte se krásně.